Futsalová liga stále čeká na posledního semifinalistu. Nejzbach Vysoké Mýto odvrátil hrozbu vyřazení, když ve čtvrtém čtvrtfinálovém zápase rozdrtil Bohemians 8-1. Domácí vyrazili za prodloužením série už v první půli. Po kombinaci Formánka s Minsbergerem otevřel skóre Michal Jiráský. Pravý uragán však přišel po přestávce. Jindřich Minsberger zvýšil na 3-0 a hned 4 góly, z toho 2 do opuštěné brány, nastřílel kapitán Pavel Formánek. Zdaleka nejvyšší vítězství v dosud vyrovnané sérii uzavřel Roman Netolický. Nejzbach vyhrál 8-1 a vyrovnal stav čtvrtfinále na 2-2. Rozhodující pátý zápas se hraje v pátek v Praze.